Dobrý den, já jsem Otakar Brousek a objevil jsem, že se připravuje v Olomouci úžasný kulturní projekt na Dolním náměstí. Jmenuje se to Dolní vám, protože tam parta fantastických lidí, kteří jsou v divadle na Cucky, chtějí udělat takový prostor multikulturní, to znamená, že nejenom divadlo, ale třeba galerie a různé kroužky pro seniory, pro děti a tak dále. A je to úžasná věc. Jenom vždycky je problém v tom, že je potřeba na to sehnat peníze. Aha, tak pokud byste těm lidem chtěli pomoct a vlastně i sami sobě, protože ten prostor bude otevřený samozřejmě pro veřejnost, to není jako, že si někdo udělá nějaký soukromý projekt, ale naopak bude to otevřeno pro všechny, tak kdybyste na to chtěli přispět a pomoci vzniku takovému krásnému prostoru, tak stačí na hithit.com/dolní vám poslat pár korun. To už nechám na vás samozřejmě, jak to dopadne. Ale v každém případě držím palce, už jenom proto, že tam dělá jedna moje strašně příjemná kolegyně, krásná vokata, a já bych si u ní chtěl udělat trošku voko. Tak vás zdravíme z Prahy, z takový čtvrti, která se jmenuje Hloubětín. Později se to jmenovalo Hloubětín, ale je to Hloubětín, protože tak to je. Tak my vás zdravíme a držíme palce.